určitě měla. Jsou tady totiž vítězové třídy 3. Václav Kopáček a Petr Picka. Celkově čtvrtá příčka, parádní výkon. Parádní výsledek. Návrat v velkém stylu. Gratulace opět, pohárky. Václave, jak bylo na Příbrami? Otoč se tě fotografů, ať si tě můžou vyfotit. Už takových příležitostí poslední dobou moc neměli. Povídej. Moc se nám to tady líbilo. RZT byly teda hodně rychlí, ale mě to v tom rychlým a úzkém hodně vyhovuje. Líbilo se mi to, užili jsme si to. A soupeři vlastně vám vůbec nestačili, jak to? No, tak včera teda stačili ze začátku, to jsme nasadili takový volnější tempo ze začátku, ale pak jsme trošku zrychlili a vyšlo to. Václav Kopáček, Petr Picka, vítězové třídy 3. Subaru Impreza VRX STI, startem číslo 19, vidíte na začátku. Ten, kdo rozdával čísla, jim tak úplně nevěřil, ale kluci vzali parádní závod a s vysokým číslem dokázali vybojovat čtvrté příčko celého pořadí.